V Modřanech se lidem bydlí dobře hlavně proto, že je tu kolem hodně přírody. Máte tu lesy, máte tu parky, je tu modřanská rokle. Nejlíp to ale vynikne, když vám to ukážu pěkně z vrchu. Příroda je jeden aspekt kvalitního bydlení. Druhým aspektem je ale bez pochyby kompletní občanská vybavenost. Jak vidíte, přímo před domem je dětské hřiště, hned za domem pak základní škola, no a v těsné blízkosti je několik mateřských školek. Pokud se budete chtít z Modřan dostat do centra, tak je to za 21 minut na Smíchov, anebo za 22 minut na druhou stranu na metro Kačerov. Tak a teď je nejvyšší čas, abychom se podívali do bytu. Dispozičně se jedná o byt 3+1, je to panelový byt v panelovém domě postavený koncem 80. let minulého století. Metrově se bavíme o 73 metrech a k tomu si přičtěte ještě lodžii a sklepní koji umístěnou v suterénu domu. Jak vidíte, byt je před rekonstrukcí, pro někoho možná nevýhoda, pro někoho naopak výhoda, že si rekonstrukci může udělat podle svých vlastních představ. Abyste si rekonstrukci lépe představili, tak jsem pro vás připravil několik vizualizací. Takže podívejte se, jak by tento byt mohl vypadat, až bude kompletně zrekonstruovaný. Naše prohlídka je u konce. Pokud jsem náhodou něco neřekl nebo vás něco zajímá ještě k tomuto bytu, neváhejte mi napsat nebo zavolat a samozřejmě rád vám tento byt v Modřanech ukážu osobně. Moje jméno je Martin Tesárek, jsem profesionální realitní makléř a budu se na vás těšit tady na osobní prohlídce.